Patriku, máte další ze série zápasů, které jdou rychle po sobě. Asi vás hodně povzbudilo vítězství proti pražské Spartě. Tak myslím si, že jsme si něco řekli, že doma musíme začít sbírat body, což se nám, myslím, podařilo. Porazili jsme doma vlastně Kladno, pak Olomouc a teď Spartu a určitě na to budeme chtít navázat i z Plzní. Byl zápas se Spartou jedním z těch, po kterém jste si řekli v kabině, prostě dokážeme porazit každýho a umíme přehrát i Spartu a hrát vyrovnaně s Pardubicema? To asi samozřejmě, měli jsme trošku okleštěnou sestavu, ale myslím si, že kluci se toho zhostili suprově a ukázali si, a nebo i my všichni, že i Spartu můžeme přehrávat. Přijede Plzeň, třetí domácí zápas za sebou. Bylo by asi skvělé před domácími fanoušky udělat další tři body? No, musíme navázat na výkony, které jsme předváděli teďka doma a přilákat jich do hlediště co nejvíc. A oni jsou naším vlastně šestým hráčem a určitě doma zase vyhrát. Především jste měli parádní vstup do zápasu v tom posledním utkání. Na to budete chtět určitě navázat. Tak snažíme se hrát aktivně od začátku sezony a moc nám první třetiny vlastně nevyšly s Olomoucí ani s Kladnem. A tak jsme se na to trošku zaměřili a myslím, že se Spartou jsme to jenom potvrdili. Co očekáváš od zápasu s Plzní, která je možná trochu za očekáváním a potřebuje každý bod? Stejně jako každý tým samozřejmě, ale co čekáš od zápasu s Indiány? Tak už jsme s nima hráli, víme, co od nich čekat. Myslím, že tam jsme celý zápas mačkali, ale nedali jsme góly. A my se musíme tlačit především do brankoviště, protože mají tam velmi kvalitní golmany a víme, že proti ním to je velmi těžký. Poprvé přijede na Hradecký Let po svém odchodu Kuba Lev. Bude to asi pro něj hodně speciální. Těšíte se na to utkání i z tohohle pohledu? Tak s Kubou mám dobrý vztah, voláme si, takže určitě se sem bude těšit, lidi ho určitě přivítají a určitě si po zápase něco řekneme, až vyhrám. Když si voláte, tak už vás trošku pohecoval? Ne, ale určitě k tomu přijde a my se budeme snažit vyhrát. Tak ať se to povede. Díky.